I'm sexy and I know it. Nie wiem, da. Nie mam. Ne? Barwisko. 3, 2, 1. Ahoj všichni. Vítám vás u nového videa. Ty se nadlem. Vítám vás u nového vlogu. A dnešek bude zase docela zajímavý, protože co se dneska bude dít? Ty jo, co by se tak mohlo dít? Že by se něco dělo? No, možná tak trochu nějaké focení do časopisu. No. Dnešní den je speciální tím, že dneska budeme fotit fotoseriál do časopisu Koloníček, který je součástí časopisu Jezdectví. No a jinak výsledek této práce, tak se na něj budete moct podívat sami, budete si ho moct koupit sami, takže nás budete moct mít doma ve fotoseriálu. Jupi! To se mi přejou, jo! A časopis, ve kterém budeme my, bude teda na konci, na konci srpna a na konci září. Tak doufám, že... A je to číslo 08 a 09, tak to dávejte, tak ho sledujte, dávejte pozor. Bože, vy mě to jdeme! Jdeme, tak jo, papá. Jdeme pro koníky do výběhu. Pardon, jak z tohohle koně máme fotit do fotoseriálu, pak nechápu, to mi tak vypadá. Vidíte, jak je špinavý? Vidíte mojího krásného čistého vytraného koně. Tak tohle. Hele, my jsme třeba včera nebyli na závodech, jo? Haguško. Čau. Kam to jdete? Hej! Ježiš, jo. No bych vypadněla, že to je sakar. Koukej na ty kopita. Právě sedláme a vůbec nestíháme, takže nevlogujeme. Anička zase zdržuje. Nezdržuju, to je potřeba. Tak právě teď jsme nasedli, vůbec nestíháme, máme špinavý koně. Vy máte ale... špinavý koně. Jo, a co tamhle ten flek na tom zadku. A náš fotoseriál se bude odehrávat v lese, takže jedeme do lesíka. Do lesíka, do lesíka. A uděláme tam jenom fotky a pak pojedeme zase domů, protože dneska nemáme v plánu jet na výšku. Maničku, tak prosím tě, tvář se strašně zodpovědně. Zodpovědně a tak jako... Překvapeně, víš, že tam ale nemáme chodit. Ale to je zodpovědný. A já jsem... Musíš být naštvaná na Miku, protože je strašně nezodpovědná. Ale ty... Myslíš, že budeš cválat. Ale hlavně necválej. No hele, to jsou teda fakt kamarádi. Tvůj poník je strašný šikanátor. Je. Yeah. My tady čekáme, protože Mika tamhle... Tamhle fotí pád. Cyklista. Cyklista je tady. Den. Dý den. Tak mám víc chytá? Mika běhá. Ne, zpomaleně. Mika tamhle běhá. Jak retard běhá. Co máš? No. Já nevím. Asi je znamená. Hagina se rozhodlo na cestě domů, že bude dělat strašný bordel, takže mi tady cválá na místě, staví se pomalu na zadní, dělá tady neskutečný bejkoviny, jo. A já u toho vloguju. Hagino. Tak právě teď jsme dofotili, už jsme tady na starý hale, já jdu tady trénovat Mikeše na Fabulitovi a nějak dělat nějaký přiježděvací práce a tak. A s paní, se kterou jsme fotili, jsme se dohodli, že vlastně v tom čísle, ve kterém bude ten náš fotoseriál, tak se mnou bude i rozhovor. Určitě si kupte srpnový a zářijový číslo Jezdectví, abyste nás měli doma.
Tak vzhledem k tomu, že Fabulit nemá úplně dobrý zádíčka, tak ho nechceme zatěžovat a natřimovat. Takže... Bože můj. Takže se hodně snažíme, aby měl uvolněně hlavu dolů na další otěži. Teďkon tady Mika dělá kruhy změnit ve lehkém klusu klasicky, kdy vlastně se snažíme o to, aby se naučila přestavovat. A jsou moc šikovní, dneska jim to hodně jde. Co myslíte? Ještě může jít níž tou hlavou. Je takovej natažený hodně dopředu. Klidně si zkrať otěž. O trošičku. A nevysedávej tak vysoko. Tak a krok. Tak jelikož mi se s Fabuletem dělalo dřív docela velký problém přechody, tak teďkon právě když se nám konečně u Fabuleta povedlo udělat takovýhle nějaký konstantní uvolněný přilnutí, tak jsme začali teda pracovat na přechodech, takže Miko, pracovní plus. Tak, nižší otěž, víc nižší otěže a pobízej pořádně. A zase ti to trošku nabídnu, tak si to můžeš zkrátit, ale čím víc zkrátíš, tak tím víc pobízej. Podívejte, jak jim to krásně jde. Nedělej hrabičky. Tak, akorát Mika vypadá už docela vyřízeně. Ale Fabírek musíte uznat, že fakt chodí nádherně. Vnější otěž. Tak, a pobízej. Tak právě ty konc jsme dojezdili. Já jsem úplně rajče, nekoukej teda. Není to vidět moc. Byli strašně šikovní, mají pochvalu ode mě dneska a máte tady slíbený tréninkový video. Fabule, fakt se to skvělo. Takže klasicky u nás nikdy nejde nic podle plánu. Protože mi právě teď napsala moje trenérka, která je, má stáj tady, nevím, 15 km, 10 km od nás, že ke mně přijede a že jedeme spolu ven, takže já beru haka, Mika bere Sagara a jedeme ven s mojí trenérkou. S tím, že Mika si právě teď udělala jídlo, takže já jdu pro Sagara a ono si to mezi tím dojí, tak na to stihne. Pomíješ? Tak jíš. Pojď. Vasle, tlustej, zrzavej. Pojď. Tak ne, no. Tak, máme nasedláno. Tajský kary. Pojď sem, domů nepůjdeme, Hagoušku. Máme nasedláno a vyrážíme. Tak už přijela Markéta. A jedeme ven. Akorát zdržuješ koníku. Dobrý přístup. Hlásíme se, žijeme. Pořád tady jdeme, teď tady jdeme nějakým lesíkem. Sagárek pořád žije, pořád nás dochlusává. A čeká nás dneska první louka se Sagárem. No, tak se jsem docela nevazím. Asi musíme začít do blogu. Tak, prej si mám natočit tady tu fantasy vesničku. Tak si točím fantazii vesničku. A můžeme jet. Jo, jedem na závody do Čísovic. Tam jak byl vlog z parkourových závodů. Myslím, že mám docela naději. No jak jet sám, nikam nejedem. Sagar jede. Jsme chtěli vedle sebe, nějak tam to nevyšlo.
takže právě nás opustila marketka už. A my jsme se odpojili a oni jeli na druhou stranu, než my jeli k sobě do stáje a my běžíme domů. A Sagar je nezastavitelný a to jsme si právě zatryskali asi na kilometrový louce a on běžel celou dobu první a pořád běží dopředu. Ani hák už nemůže. Miko, povídej nám svoje zážitky z louky. Asi jsem zažila nejšílenější cvap, co jsem kdy zažila. A pak jsem asi tak 10krát a jak se mi dá nedá držet nohama, tak jsem pravda šu, šu. A já jsem tam přitahovala rukama, úplně zuby nechty jsem se držela. A jsem viděla tu rychlou, říkám, nesmím hodit louku, ty vole, jak se mi zlámu všechny rychlou. Tak Ančka, jak bys řekla ty tvoje dojmy? Jo, ta louka byla super, ale no, opravdu Sagar hodil mi se takový hrby na začátku, že jsem myslela, že sletí na zem a budeme Sagara lovit někde uprostřed Čísovic. A ty jo, jeli jsme tak rychle, že i já jsem si říkala, že jedeme fakt rychle. Jsem asi úplně červená krajče, ano, jsem totálně. Ale to nejde. Ten poník je magor. On je fakt magor. On je rychlejší než všichni ostatní. Pak najednou to vyzecali vedle sebe. Pak to najednou krouhl před nohy ty vole velkýho koně. Říkám, ty chceš sebe, chce být ty vole asi párek. Jo, to jsem si myslela, že nakope tu Sáru. Jak tam najednou prostě to šmiknul před ní, aby ho nepředjížděla. No a takže jako jeli se fakt rychle, na začátku mi viděl hrby jeden, tak jsem byla na jedné straně, druhej, tak jsem ho hodila na druhou stranu, teď jsem se fakt jsem se tam byla na boku, škrábala jsem se nahoru za trysku, ty vole. A pak už jsem se jenom držela, neřídila jsem, jen jsem držela, lítala jsem fakt z boku na bok a jenom má ten pocit, že víte, že asi padáte, ale snažíte se říct, tak ještě ne, třeba to bude. Ale jenom vidíte, se pořád mám míhá ta ptá a říkám, ty vole, se zlám všechno. Takže jsem se fakt držela zuby nechty a dopadlo to dobře. Sagar se ukázal, že je fakt jako rychlej, takže mám dva rychlý koně, který jsou potom nezastavitelný. Paráda, to jsem si vždycky přála. Jo, je tam, mám ho. Teď už šlapem cestu, jakou jezdíme jakoby dolů z kopce normálně, když jedem Kilimandžáro, tak to je teď jedem obráceným směrem. A my si musím říct, že všechno v pohodě, teď už pojedeme jenom lesem a budeme za chvilku doma. Anička dělá zase vindoviny. Nádhera. Ty jsi ale labuť. Můžeš to vyzkoušet? Ono to funguje! Ono to funguje! Tak my jsme dojeli, Mika šla odvíc Sagara už a já se jdu napovat a potom budeme kluky pořádně vydrbat a rozprchovat. Tak právě teď jsme tady vyplaslí na dece, protože máme docela dost času, tak jsme se tady byli slunit na chvilku, akorát problém je ten, že já mám rajtky. No a já vůbec nevím, no vypadám do korale. No to já taky a už je nám vedro, takže jdeme vykoupat koně. Hej, to vodítko už je na zemi. Já vím. Takže vůbec se nevidím, protože mi svítí sluníčko do obličeje. Ale právě teď jsme v procesu koupání, teda vlastně už nám zbývá vykoupat jenom fabulit, protože Sagar s Hagem už jsou hotoví, teď tady schnou. A je úplně krásně, my posloucháme písničky a máme se fakt hezky, takže ani nevlogujeme, snad to chápete, užíváme si naše goals, který máme. Můžete na Insta story. Jo, můžete se kouknout na Insta story. No vlastně už se doufám, že to vyjde ještě večer, tak kdyby jo, tak se koukni teda na Insta story. Bla, bla, bla. Představíme si tady naše dnešní modely. Takže tady máme úplně strašně mokrého zatím. Strašně ještě. Strašně mokrého fabunku, který je tady představování, jo? Procesu. Pro nové sledující, abyste všechny poznali. No, tady máme Afričanče, a.k.a. Sagara, který Zachariáče. Který normálně nemá hřívu, ale má vlasy. To vypadá strašně jako vlasy. A takhle vlasy bych chtěla mít. On má takový hustý a pěkný. A jinak je to samozřejmě horský poník, takže má strašně takový jako dlouhý chlupy. A je to fakt divný, protože je asi 30 stupňů. A ten poník tady vypadá jako když je minus 5. Pak tady máme nejúžasnější, nejkrásnější. Konečně bílý stvoření, který schne. A ono je prostě bílý. To není všechna hříva, kterou má. Krásně bílej. Pochon má krásně bílej. Celý je krásně bílej. Prostě pajáda. Já jsem právě teď dorazila domů. A zase jsme nestíhali, takže jsme nestihli ukončit video. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Myslím si, že bylo hodně zajímavý, protože se během dneška stalo docela dost věcí.
A určitě nezapomeňte si koupit časopis jezdectví, protože já sama jsem fakt opravdu zvědavá na to, jak to dnešní focení dopadlo, a uvidíme se zase někdy u příštího videa. Tak pa, pa.